Ahoj děti, podíváme se na stranu 18, je nadepsána obor velkých čísel od nuly po miliardy, zapisování velkých čísel v textu. Dívám se na úvodní žlutý rámeček, a tady je k tomu trochu více. V textu se mnohdy setkáváme s tím, že velká čísla, zejména miliony a miliardy, se zapisují pomocí celých nebo desetinných čísel a slovního údaje. Tak na to se podíváme tady na ten druhý žlutý rámeček. Tady vidím 1 milion a je to zapsáno 1 a slovy milion. 1,2 milionu, 1,35 milionu, 17,6 milionu. Tak to si nejdříve vyzkoušíme tady na interaktivním cvičení. Vidím tady milion, jak ho zapíší? 1 milion. Milion 200 tisíc, jak ho zapíší? 0,12 milionů to ne. Tohle je 1, milion. A potom těch 200 tisíc to je 1,2 milionů. 1,1 milion 350 tisíc, takže to bude tady 1,35 milionů a tady je 17, milionů a 600 tisíc, takže 17,6 milionů. Dobře, jdeme zpátky, podíváme se na první cvičení, přečteme si zadání. Zapište desetinným číslem a slovním údajem jako miliony. Tak se na to podíváme. 1 milion, takže 1,48 milionů. Tady 5 celých šest milionů. Já si myslím, že už jste pochopili. Přerušte si video, B, C a D, dopište sami. Tak a nyní se podíváme na řešení. Tak zvládli jste to všechno, že jo? Nebo jste si rozdělili možná práci. Tak, 1,48 milionů, 5,6 to mám dobře. Tady, 3,8 milionu, 9,05 milionů. C, 12,56 milionů, 86,32 milionů. D, 261,35 milionů a 300,06 nebo 300,6 setin milionů, záleží, jak to přečtete. Tak já si myslím, že na tomhletom není nic těžkého, aspoň se nemusíme starat tolik o ty nuly a nezapleteme se do nich.